Zdravím opět u farmingu. Momentálně není co na práci. Tady je pořád to balíkování. Mně to tady zatím pořád roste, pořád. Takže jdu tady, objevil jsem zase pomocí toho placa bez XML, jsem dohledal, kde jsou krávy a kde jsou ještě ovce. Ty krávy by měly být tady u té 84 a ovce by měly být někde tady. Prasata tady nemá daný, má tady daný pouze slepice, ty jsem našel, jak jsem tady bloudil a pak včera ve videu. A dneska jdu nakoupit pozemky s krávama a s ovečkinama a hned jim tam natahám vodu. Tak, naplánovat trasu, no tak cesta by měla být jasná, že tady to takhle vezmu normálně takhle doleva, doprava, pak zas doprava a furt rovně potom. No uvidím, zkrátka někam dojedu. Tady mám ještě ten, takže tady ještě skočím. Nechci vehicle control add-on, já chci. Tohle. Tak, vypnout myšítko. Tak, už je to tady. Hele. Se můžu pohybovat. Ten zmetek mi nedá pokoj. Takže tohle dám aktivní. To on tady tenhle ten zmetek mě bude pořád rozčilovat, tady prostě nemůžu. A už. No, i když to bude, tak teďka dám vypnout. No. A už se můžu koukat. Tak, no hikorle. No a teď jsem zapomněl cestu, ale tady mě tohle zase celého zmátlo. Určitě doprava.
brzda, straight do a sem ještě kousek. Tak, kjávy. Tak, a tady jsem zahlíd ty ovce, tak je hned vezmu taky. Ale, Alois, koupíš to dneska nebo až zítra? No, bingo, hurá. Ty nechceš vodu? Jsi chtěl vodu nebo ne? Tady ještě asi něco chybí. Ne, hnojník je tamhle. Mám tam danou vodu, nemám tam danýho něco jiného, ne? Že by to chtělo potom vodu, až budou krávy koupený. A hele, hele, už. Už se to rozhodlo, že to vodu chce. No a najednou, z ničeho nic. No ale jako ohradu tady má to. I u těch slepic to má velký. Tady jako mají krávy prostoru. Jo, vodu už jsem na to, natankovaný úplně. Jak daleko můžou běhat, no? No, když já je koupím, já nemám jim co dát, že jo? Nemám do nich žádný žrádelnec. A mám tady někde nějaký ten rybníček, brčálník, jedině tady řeka. Dobře, jo, že se můžu koupit nádrž s vodou, že? A to zase taky není problém, ale... Já se jdu zkusit utopit do řeky. A nakonec zjistím, že až dojedu k řece, že už se to nevyplatí do ní se ani trápit a zajet rovnou na farmu. To pumpnout z tého z baňky. Ale už mě tady zase vysejřil ten. No a takový neblahý pocit, že od mě tady bude pořád nějakým způsobem srát ten kurz supply.
že ho pošlu do míst, kde slunce nesvítí celý rok. No, nic jsem to říkal, že to, jestli to nevyplatí se trápit s vodou tady do řeky. Jeď, pacholku. Nebo skončíš, víš, kde. A já už vím, proč mě dneska sejří ten kurzeplaj. Já jsem si sem stáhnul novou verzi a já jsem tam na ní zapomněl přepsat tlačítko. Sice v itemu mám tu klávesu na end, ale ona je tam daná to delayte. To možná proto mě to sejří. Budu muset potom to bych možná zjistil už tady v nastavení kláves, jestli je to tam domr. Že jo? Jestli jsou tady přidělený ty klávesy. Control. No, tady je, no. Takže tak a je to. Už mě nebudeš srát. No, ale už se můžu jejbat furt. No. Jak málo stačí dětský radosti, jenom prostě čučnout do nastavení. No, teďka mě ta potvora bude skákat, když budu mačkat end. Nadělejte, to nebude reagovat, bude se mi schovávat. Budou se mi schovávat ty ikony celý kompletní. Natankoval jsem? Jo. Taky se mi občas stane, že takhle se nad něčím zamyslím, nebo něco takhle tvořím. Přijedu na farmu, zapomenu, co jsem chtěl a zase prázdnej mašu zpátky. A nebo přijedu na výsypku, zapomenu vysypat a jedu zase plný ke kombajnu. Pak čumím jako sůva z nudlí, proč mě nejde vysypat kombajn. Když jsem nafedrovaný až po vrch. Ale zase jsem přejel. To mně se tenhle trávík strašně líbí. Tady si udělám golfový hřiště určitě. Dneska mě to tady nějak, budu se muset podívat do toho, do ovladačů, jestli není nějaká aktualizace. Dneska nějak furt štěrchá ten zvuk divně úplně. No, vidá, ovečky nechcou vodu na první dobrou, jo? Ty to umí jako pája. Thank you.
co jenom tisícovku, jo? Teda 100 000 jenom. No ale taky mají výběh, teda betelnej. Tady. Chcípni to? Tady se asi hádaj. Hovno, tady je mejdlo, ty vole, tady se... Pustí mě dovnitř. To včera určitě stříhali ovce, vole. Tak jsou na kaši tam. Já chci taky... Halo? Je někdo doma? Já chci taky. Tak ne no, tak si to nechte. Takže nic, takže tady se mnou nerozdělí. No a... Tady to ukládání kolikrát trvá díl než samotná cesta. No asi se pak půjdu vyspat. A do toho balíkování se mi nechce, protože tam vím, že ty mise se mi ještě nepodařily nikdy splnit. Tady to je na dvojce, že jo? Ani se mise. No, dvojka. Posekej, pak ji usuš, svaž do balíku. Nebo že bych... A jestli udělám takhle...
ještě mrknu. Zkusím něco. Bych myslím, měl to Belerunu mít upravený. Tak, tady to není ono. Že by teda šel teda dělat ty balíky, ale... Jo, tady to mám. Takže si to takhle vezmu. Já to vlastně můžu vzít takhle celý, protože tam to mám už taky takhle nějak upravený. Takže tady to si takhle skopíruju. Otevřu si teďka. Tohle mapu, co jedu. Tak. A to bylo ve Fruit. Tady je Fruit, tak. Tak. Šup sem s tebou, tak. Tak. Tak a teď mě to bude dělat ceno. Tady to nebudu ukládat. Nechci, tak. A tady bych to měl mít. No, já mám zase spuštěnou hru, vole. No. To je tak, když je myšlenka rychlejší. To je tak, když člověk začne myslet. Kdyby člověk nemyslel, tak to udělá jako pájána poprvý. Takže zavřít a mělo by to tady být. Mělo by to tady být. Je to tady. Není to tady. Tak, ještě jednou. A lépe, tak. Chill to tady je. Tak, to si hodím do poznámky. Tak, a tohle z poznámky vyhodím. Tak, a teď to bude dělat trávu. Teda trávu, seno. Tohle můžu zavřít. Zavřít. Ahoj, Karle. Tak, 1 700 000 peněz mám, takže mě to vyjde jak na sekačku. A zbytek už mám. A ještě lis. A vozítko na balíky. A kliknu na to. Už se mi tady dvakrát stalo, že jsem dal přijmout misi a mise v prdeli. On se rozhodl, že prostě mě na to pole nepustí.
No už jsem se lék, že jak se zastavil, že jsem to rozbil. To vždycky, než jakákoliv změna se někde udělá, tak to pak dlouho, tak dlouho načítá. To asi nemůže přečíst ty změny, co se tam udělají. Takže, sekací nářadí. Kde seš? Tady vezmu ten 15 metr. Takže koupit. Tak, vozítko na balíky. Kde seš? Tady. Přeprava balíku. To vezmu tady tohohle strejdu. A to už jedno. Tak. Jo, list, ty vole, ještě. Ty vole, ty se to nebudeš dělat rukama, ne? Přece, vole. List ještě. A jo, vezmu to krone. Nádrž na silážní aditiva. Jo. Třeba to bude lepší, ne? Chceš tankovat, nebo co? Že ty to chceš začít tankovat až v prostředku. Tak si to začím tady na to. Natankuj a... Ups. To ještě nemá? Tyhle to tam dáváš kávovou lžičkou, ne? To nemám náhodou modovaný list, že ne? To já to nedělám. Nemám, no.
Jane Baliken, takže jo, on než natankuje těch 120 litrů, tak bych měl mít, to by bylo fousatý dítě už, ty vole. Za tu dobu. No, zatím to nechám stát tady uprostřed tu paletu. Zatím ničemu nevadí. To je peláší ta řezačka, rychle. Ta peláší 43. Takže 44. A ty taky 44. No a babeta může vyrazit do světa. Tak ještě naplánovat cestu. Hele, ještě neplánuji, vole. Ty klikneš na misi a ona zmizí. Tak, přijmout. Nezmizela, je tam. Tak a dvojka je teda... No, to je směrem ovce, krávy, takže... A tady, když se spletu, tak se ho nastane... V tom New Hollandu nesedí, že ne? Sedí. Ale jak si to má nějak v prdeli? A ten v tom New Hollandu, ten sice mě dělá řiď jako řiď. Já si ho strestám. Už tam sedí? No. Zapomněl si kravatu, vole idiot. Vole, hlavně, že má naleštěný sluneční brejle. Tak jeden. No hurá, už jde. Ty vole, hele, a už vidím, jak mě tady budou stát na tom, ty vole, na tom terasu taky. Přejede tu bábu, hele, on jede furt, ale tak to je dobrý, bába po smrti. Hrubář už má nabroušenej štychar.
Tak. Teďka nevím, jak to chtělo moc, ale myslím, že to byly 2 metry. Rozložím tě, nemusím tě propustit. No, tě propustím, no. Když jinak nedáš. Tak. Ukáž, jak budeš hodně zatáčet, budeš akorát. Ne, tak to bude chtít víc dole, no, takže 3 metry. Tak, dostaneš zase padáka na chvilku, tak. Až budeš zatím. No, jak už to vypadá, že by to ty balíky mohlo. Ne, ne, ne. Takže jdeš na 2 metry. 2,5. Tak dám ti zpátky těch 25. Ach, sakra stárku. Ne, ty jsi zase. Ne, takže tady to jde jenom takhle. Tak. X. Tak, na 2 bych měl být, jo? Jo. Tak, vrtáhnout komíny. A děcka, jedem. Ještě. Tak, půjdeš teďka dolů, protože to je jenom 25 a ty taky půjdeš na 25. Tak. Tak, ještě jednou mrknu, jestli zase nebudu dělat nějakou nedvolovinu. Takže chce to usuš a svázat. Takže jedem. Ještě trošku zpomalím, protože no, tak ten list taky jezdí rychle, ne? No, zatím neprotestuje.
já si zpomalím. Kolik jede ten lis? 20. Takže dáme 20. Ty půjdeš taky na 20. A já taky na 20, tak. Teda seno se dělá, aspoň teda píšou, že tam je seno, tak to má být. Hej. Tak a stavba je, kde je dvojka? Jo. Teďka je tam od toho motoru takový vedro, že on tam má takový obrovský ventilátory a normálně tu trávu, než dopadne na zem, tak už je suchá. Ale tady to vypadá, že jak tak na něj koukám, tak tady na toho strejdu, tady tomu stáhnu. Aha, ho zase musím propustit. No, tak se mi to zdálo, že... Jak jsem koukal, tak jsem si myslel, že... A to je zase ono. Už jsem začal zase myslet. No, vypadalo to jako, že ten... Že jede mimo. Hodně mimo. Že ten balík neveme. Ale vypadá to, že... Ještě do něj skočím znova, no. Už ono by se taky hovno stalo, kdyby už nějaký balík ze sebe vypliv, že jo? Tady ať dělám větší poloměr, ať se mi chudá si kluci nezamotají, no tak on už tady stejně si to otře.
on ještě nevypliv ani jeden balík. Ty má tam vůbec tu díru, ale nemá to tam zalepený? Jo, ale už má balík venku. A teď jsem viděl, že tam přes něj skočil. To tady vypadá? Dobře to vypadá. Co v tom New Hollandu vidí? On má před sebou bílý myši, nebo co? Jo, balík, on až tak hustě zpomaluje, když plive balíky. Asi jo. Se měl vzít lis toho New Hollanda, ten nezastavuje, když pustí balík na svobodu. Ještě mu to tam hodí jako cikánka dítě, ty vole. Ne? No tak jo. Jo, teď jsem couvnul určitě a on zastaví, ne? On zruší svoji pracovní činnost. Že jo? Oni totiž nemají rádi, když před ním někdo couvne. A jak jde furt. Ty to rozmyslel, protože věděl, že by dostalo nalískáno. Věděl, že by mu pískalo mezi ušima pěkně.
Je. Já jsem teďka tady zase zakoukal. Jo, bere to. Ale co udělám, tak já ještě skočím tady do toho pacholka a dám mu 2,5 metru. Ještě. Půl metru ho ještě pošlu. Aby jel ve stopě jeho levýho kola, toho New Hollanda. No, vypadá to, že je to takhle rozumnější. No, teď mu to vlítlo do té tlamy úplně tip-top, přesně tak z učebnice.
No a hodina zase v trapu. Takže já se tady rozloučím a zas někdy příště u nějaký bejkárny, takže čus, bus, autobus.